Takže čau lidi, já vás vítám u svého nového gameplay, tentokrát to je ze hry Empire Total War. A tady v těch videích si ukážem vlastně základy, že tady ta hra dá se říct, že je i docela náročná a asi začneme kampaní Cesta k nezávislosti, já už jsem to zkoušel, takže to mám trochu připravený. A je to teda strategie a tady z té série se řadí mezi nejlepší strategie a Empire je to myslím jo, asi 3 díly zpátky, no vlastně 2 a když nepočítám za ty disky, ale je to teda strategie, ta hodná, a je na ní dobrý, že vlastně máte úžasně vidíte ty boje a jste vlastně stratég obrovský. Rozpoutáme boj proti britské tyranii. Jak vidíte, tak to mám českým dubbingem, jsem jako docela rád. To mě... Stateční muži v Bostonu bojují za právo vládnout si sami. Dnes večer budeme bojovat za svobodu. Na vlastní oči jsem viděl, jaké oběti tato generace podstoupila. Mohu však s hrdostí prohlásit, že nebyly marné. Proto vzdejme hold našim předkům, kteří na těchto březích hledali nový život. Takže on tady teďka vlastně v té vzdává hold těm prvním obyvatelem, těm, co válčili teda s nima, což byl ten Smith. Jako založil virginijskou kolonii a tu budete. Teďka tady skočí taková bitva jedna. První teda tady v té kampani, ale ta je taková nepovinná, protože si myslím, že stejně vás jako všechny vždycky rozsekají. Takže to je jako celkem jedno. Připravte se. Pál. Kryjte se, chlapi. General and staff agile service. Útočí znovu. Pozor. Takže pak oni začnou běhat rychleji, co fakt jako nestíháte přebíjet, takže to pak nejde. No, držte pozici. Vidíte, tady jste ani nepřebili a už se na ně to hladnou indiáni. To prostě pak nemáte šanci. Takže já bych tady tu bitvu asi ukončil. To jako nepovinná. A teď nás to hodí jakoby na začátek té kampaně. Na samém počátku jsme museli čelit mnohému utrpení. O mnohé jsme přišli. O bratry, otce i syny, kteří padli. Mám to takový docela příběhově sedí, takže tam to bylo spíš jako takový. Jste se postavili, no. Ale naši předkové vydrželi. Odmítli se vzdát snu, ve který tak silně věřili. Svobody. Jen těmto statečným lidem vděčíme za svou budoucnost. Podrobili si divokou, neskrocenou zemi. Překonali nástrahy nehostinné krajiny a bojovali s domorodci, kteří se zbraní v ruce bránili svá loviště. Bylo zřejmé, že dokud se jasně nevytyčí hranice, bude mír jen prchavým snem. OK, takže tady máme tu osadu. A postarat se, aby se Jamestown stal co nejbezpečnější a nejbohatší osadou nového světa. No, to nepotřebujeme. Takže první misi jsme dostali od Británie. Takže nejdřív musíme postavit sedlácký statky, takže takhle asi vždycky vypadá ta vaše usedlost. Jakmile bude tato budova dokončena, dorazí ti o tom. Vidíte, vlastně je to tahovka, teďka tady nemáme nikoho objevenýho, takže ty tady takhle skáčou. Ale to může trvat i docela dlouho, no a tak. Teď jsme dostali 5 kilo. Dobrý.
Tady postavíme rybárnu. A postoupíme do druhé kapitoly. V oblasti Jamestown se ti podařilo postavit statek a rybárnu. Tato osada bude nyní růst a vzkvétat, proto je na čase vypořádat se s hrozbou od místních domorodých kmenů. OK, takže teďka máme obsadit Veramoka. Tak jdem na to. Takže nejdřív si zase musíme nabrat. Nejdřív si zase musíme nabrat armádu. Tady naklikáme takhle borce. Zařadila mezi připravované. Až bude... Tady rychle přeskáčem ty tahy. Já už teďka si to jako vybudu docela velký, protože tam pak budeme ještě něco s tím blbnout a já už si je pak nechci posílat zpátky. No co trvá dlouho vždycky. Jo. OK, takže máme armádu a teďka teda si budeme zkusit dobít na pozici suroviny lze obvykle postavit několik různých budov. Vždy můžeš zvolit pouze jeden z daných typů. Takže jako vidíte, že tady správně nepřipravuje, že tady mají nějaký 4 čárky, ale už jako tu. A ono, když máte tady v té hře větší vojsko, to vám dneska ukážu. Nekeci mi tady. Jo, tak můžete je požádat o kapitulaci, takže vidíte, že jako já mám nějaký 2000 vojáků a oni mají nějakou 500, jo. Takže požádám o kapitulaci. To jsou volové. No takže to odmítli, takže tady rozsekáme. Vidíte, ani jako jeden nepřežil, prostě idioti, no. A my jsme ztratili 62 borců, tak to jako docela jdem. No, nic. Takže, jsme se dostáváme do kapitoly 3. A tady bude další dobývání a budu tam už mít i nějakou armádu, myslím, nebo aspoň co jsem slyšel. Dokončíme epizodu už asi. To vypadá, jestli to nevím opravit. Jako je to škoda, když jsem to hrál poprvé, tu kampaň, tak jsem doufal, že to tady budu jako moc nechat, jo, že tady jsou tabákový plantáže a pak už v podstatě není nikdo, kdo by vám do toho kecal, kdo by vás jako chtěl dobít, takže to se mi docela líbilo. No vidíte, tady jsou schovaný indiáni, to se může stát i během hry. A to prostě na sviňárně, když posíláte domů své vojáky a vás v tom prostě napadne 1000 indiánů. Mě nesnáším. Kouká, takže automaticky rozhodnutí bitvy dáme, sorry, fakt se mě teďka nechce bojovat, to si dáme až příště, vám ukážu ty bitvy, ale fakt to trvá kolikrát dlouho, ale jako myslím si, že bych to jako sice s těma 2000 neprosral, ale tak jako radši, že jistota. Si nechat nějaký vojáky tady na dobývání. Takže vidíte, jako, že tady už je celý jsou ty počty docela vyrovnaný, proto už jsem si nahrabal takovou armádu. Sorry. No zase vidíte, zase to odmítli, když tady už jako si myslím, že mají důvod, tak ještě zkusíme počkat. A ještě jednou. A oni museli kapitulovat. Tak jo, takže dík a čau.